prosíme volně. Na první koleji před staniční budovou se bude posunovat. Dbejte osobní bezpečnosti. Opakuju. Na první koleji před staniční budovou se bude posunovat. Upozorňujeme se s tím. Vrčte půjte do koleji. Prosíme volně. Na první koleji před staniční budovou se bude posunovat. Dbejte osobní bezpečnosti. I'm gonna go get some more.